Celý tento program, který vám dneska nabídneme, je v rámci týdnu vědy a techniky. No, to zní docela divně. Budeme se bavit o lásce a je to v rámci týdnu vědy a techniky. Jsem vědec, anglicky, který ale působí v České republice už nějaký 12-13 let. Mějte si moc fajn a příště zase na viděnou. Na shledanou.